Takže právě se nacházíme ve Flažaně, v ulici Ilice Brače 17. Kde jsou hlavní dveře od bytového komplexu. Vidíme první schody. Se bydlí majitel. V druhém patře jsou další tři pokoje. Apartmán číslo 2. Soba. Apartmán číslo 6 a apartmán číslo 4. Právě vcházíme do našeho apartmánu. Čau, Radku. Kde se nachází kuchyně. Kuchyně je poměrně rozsáhlá. Zde vidíte televizi. Veliký stůl. Kuchyňskou linku. Kuchařky. Právě vaří ryby a krevety. Zde vidíte naši lednici, kterou ani nevíme, jestli vyprázdníme, protože tady máme zásob dohromady na půl roku. Dále pokračujeme na terasu. Můžeš prosím tě jenom mít na stranu, aby jsme viděli tady tu velikou terasu, než jí proběhnu. Tady vidíme dálce výhled na moře. Zátoky, tady máme markízu spuštěnou. Balkon, stůl, kde snídáme, a vejdeme se sem úplně všichni, aniž bychom se museli tlačit, jako vy. Tak, tady vidíme jednu z koupelen se sprchovým koutem. Dále půjdeme nahoru po schodech. Bohužel musíme rozsvítit, aby bylo vidět. Točité schody. Zde vidíme jeden z prvních apartmánů, kde je ubytovaný Honza, Nikola a Vikča. Poměrně velká postel. Je to podkrovní, jak jste si všimli. V okno zde je výhled od moře, tedy na druhou stranu. Tady spí Vikča. Poměrně velká skříň. Postel je taky velká. Místa ještě na přístýlek je tu dost. To je jeden z prvních apartmánů. Nahoře vidíme klimatizaci, která je plně funkční a je v ceně. Teď vcházíme do druhého z apartmánů. Zde bydlíme my. Já s Alčou. Stalinka a Toník. Takže tady vidíme jednu skříň malou. Tady spí Stalinka. Zase podkrovní. Veliká postel. Podobný jako ve vedlejším pokoji. Veliká skříň. A zde už uvidíme výhled na moře, které z apartmánu docela dobře vidět. Jak vidíte, v dálce je moře. K moři to máme přesně 340 metrů, je to měřeno podle GPS polohy, aby nedošlo k nějakým nedorozuměním. Tak, to je asi vše z našeho ubytování, jinak další vlog vložíme, až půjdeme dneska do města. Takže zatím a shledanou.